Dobrý den, jmenuji se Ria a opět vás provedu těmi nejzajímavějšími událostmi uplynulého týdne. Microsoft splnil slib a ve středu uvolnil ke stažení další testovací verzi Windows 8. Ta už cílí skutečně na uživatele a přináší hromadu kosmetických změn a hlavně oprav. V této verzi už můžete používat nový internetový obchod s aplikacemi, přičemž ze začátku bude vše zdarma. Kosmetickou změnou je také absence tradičního tlačítka Start. V hlavním panelu jednoduše chybí. Detaily testovací verze i odkaz ke stažení najdete na živě.cz. Mezinárodní Interpol vrací po několika týdnech úder a ohlásil tažení proti Anonymous. V rámci koordinované operace Unmask zatli policisté 25 lidí, o kterých se úřady domnívají, že patří právě k Anonymous. Z původně okrajového hnutí se zároveň pomalu stává fenomén doby a Anonymous slibují další útoky. Ve španělské Barceloně se po roce opět konal světový mobilní kongres. Výrobci zde představili své kousky pro nadcházející sezónu a jelikož se akce už tradičně neúčastní Apple, kongres se nesl hlavně ve znamení Androidu a Windows Phone. Šéf Androidu Andy Rubin zde také ohlásil, že se každý den aktivuje 850 tisíc zařízení s touto platformou. České ministerstvo vnitra hledá digitálního šampiona, internetového evangelistu a maskota. Ten by měl úřadu pomoci v šíření povědomí o internetových technologiích v české společnosti. Pokud se na to cítíte, můžete se přihlásit do výběrového řízení. Ale pozor, vzhledem k současným úsporám se jedná o čestné místo, s platem tedy nepočítejte. Mozilla se dohodla s Telefonikou a výrobcem čipu Qualcomm. Společně vyvinou funkční systém, který vychází z experimentu Boot to Gecko. V podstatě se tedy jedná o mobilní systém založený na Linuxu a webovém jádře Gecko. Aplikace poběží v HTML 5 a podle Telefoniky by se mohl systém dostat na ty nejlevnější telefony. Zatímco v Gruzii občas přeruší internetové spojení do sousední země babička s motyčkou, na východním pobřeží Afriky se to před pár dny stalo nákladní lodi v keňském přístavu Mombasa. Východní Afrika je s civilizací propojená pouze třemi linkami. Relativně drobná nehoda s kotvou tak částečně odřízla od internetu hned několik zemí. Microsoft se pochlubil s několika futuristickými experimenty. Jeden z nich dokáže skrze internet sdílet váš pracovní stůl. Princip je přitom docela jednoduchý. Desku stolu snímá kamera a projektor na něm zase zobrazuje činnost z druhého stolu třeba na opačné straně Atlantiku. Když tyto dva obrazy spojíte, bez potřeby futuristických technologií si zahrajete s kolegou třeba piškvorky a karty. To je pro dnešek již vše, vy se ale určitě podívejte na týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás samozřejmě čeká další týden živě, zatím tedy nashledanou.